Jiří Černý platí po dlouhá desetiletí za významného českého hudebního kritika a publicistu. Kdo se jen trochu věnuje hudbě z rádia i televize, jistě zná jeho charakteristicky hluboký hlas, kultivovaný projev i obdivuhodně široký přehled v oblasti kultury. Jeho antidiskotéku o Karlu Krylovi nyní mohli slyšet hlinečtí posluchači. Především v době normalizace, kdy byl Jiří Černý vyhozen z Československého rozhlasu, pořádal v mnoha městech v Československu své antidiskotéky, na kterých nezřídka pouštěl nahrávky zakázaných písničkářů nebo písničkářů, kteří žili v emigraci, jako například Karel Kryl nebo Jaroslav Hudka. V tradici antidiskoték pokračuje Jiří Černý i dnes a do Hlinska přivezl hudebně vzpomínkový večer s již zmiňovaným interpretem Karlem Krylem. Pořad Karel Kryl v antidiskotéce Jiřího Černého se v malém sále Hlineckého multifunkčního centra odehrál ve čtvrtek 7. března od 19 hodin. Nevšedně poutavé vyprávění o významných osobnostech české i světové hudební scény doplňuje Jiří Černý ukázkami skladeb, k nimž se obvykle váže osobní zážitek či jiná zajímavost. Čtvrteční večer ve znamení povídání o Karlu Krylovi se trochu neobvykle odehrával se zataženým hledištěm. Při stolové úpravě si posluchači mohli při antidiskotéce vychutnat kávu či víno a udělat to správné pohodlí. Velkým písmem Karel Kryl a tam byly knížky z té Krylovic knihtiskárny.